Posluchači na Spotify, diváci na YouTube, vítejte u další epizody Oncastu. Tím dnešním hostem je ředitelka festivalu Za poklady Broumovska, Tereza Kramplová. Dobrý den. Dobrý den. No, říkala jste, že se nemám ptát, ale stejně se zeptám, jak se máte? No, když jsem sem jela, tak to bylo hezký, protože z Broumova je to 5 minut. Jsme v Šonově u kostela svaté Markéty a poslouchala jsem rádio, kde zrovna se nějakého hosta ptali, jak se má, a on řekl, mám si jako mladý Ital, v létě tančím a v zimě nic nedělám. Tak bych se chtěla mít, ale mám se pracovně samozřejmě, protože jsme před začátkem festivalu. Už máme jeden koncert za sebou, festivalovou předehru, která byla 1. května, ale čeká nás celé léto krásné hudby a mám se dobře, mám se skvěle. Teď jsem zrovna měla poradu s mými kolegy, kde jsme ladili nějaký notičky k zahajovacímu koncertu a máme se dobře. No a v čem ta práce vlastně teďka v této fázi spočívá? Co vy ještě dolaďujete? Co teďka vlastně řešíte? Teď momentálně už jsme ve fázi opravdu těch posledních produkčních příprav, finalizace jednotlivých koncertů, protože samozřejmě v průběhu toho roku je to nějakým způsobem naplánovaný. My, náš rok se neodvíjí jakoby kalendářní, ale jedeme po sezónách, hodně se to odvíjí od podávání grantů, takže my od září vždycky předchozího roku podáváme granty na různé státní instituce, krajské, městské, město. Hledáme dofinancování partnerský, oslovujeme sponzory, hledáme mecenáše. Už je v této fázi připravený program, který je připravený s velkým předstihem. Já třeba už vím teď, co bude v roce 2024, nebo mám to velmi, myslím, jako hezky připravený. Takže ten program je už to září hotový, aby se to do těch grantových žádostí mohlo napsat. Potom samozřejmě následuje fáze do toho konce roku nějakého vyúčtování současných projektů. No a od ledna začíná příprava těch aktuálních ročníků, těch jednotlivých akcí. Protože z hlediska našich projektů se nejedná jenom o festival Za poklady Broumovska, ale vlastně organizuje v Broumově i letní hodnové kurzy a broumovskou klávesu. Já jenom připomenu, bavíme se o hudebním festivalu Za poklady Broumovska, čeká nás 18. ročník. Zeptám se, pořádala jste i ty úplně první ročníky? První ročníky organizovala vlastně Agentura pro rozvoj Broumovska ve spolupráci s obcemi. Respektive ten úplně první ročník vzešel ta myšlenka právě od místních obcí, protože ty představitelé těch obcí si velmi dobře uvědomili, jaký krásy tady ten region nabízí, jak ty benediktíni byli úžasní v tom, že zkulturňovali krajinu architekturou a po 10 vesničkách rozesetých kolem Broumova je opravdu pro nás nádherná skupina kostelů Broumovské skupiny, kde se teď festival koná a my to využíváme. Vlastně to je taky důležité zmínit, když se řekne Za poklady Broumovska, tak ty poklady je vlastně metafora právě pro těch, a teď abych se nesplet, 12, po případě 13 kostelů, které vlastně jsou vystavěny Dizenhofery tady na Broumovsku. Je to skupina kostelů Broumovské skupiny, se to oficiálně nazývá. V loňském roce dokonce vyskočila v hierarchii těch památek a stala se národní kulturní památkou, stejně jako Broumovský klášter je národní kulturní památkou. Ty poklady my vnímáme nejenom jako architektonické, ale zvláště, protože jsme hudební festival, i jako hudební, krajinné, kulturní. Můžete si pod tím představit vlastně spoustu věcí. Bavíme se o hudebním festivalu. Spousta posluchačů, kteří vlastně festival neznají a třeba uslyší tenhle ten rozhovor s vámi, úplně prvně by zajímalo, jaká ta hudba se vlastně v těch kostelech hraje. Do kostela samozřejmě patří klasická hudba nebo hudba, která se tam prováděla historicky. Náš festival je hudební festival, který je zaměřený především na klasickou hudbu. Je to velká akce dnes s trvalou zášitou Královéhradeckého kraje, jedna z největších akcí v regionu a
jsme strašně šťastní, že to kraj takhle vnímá, podporuje a podporuje nás naší činnosti, protože oživujeme tou špičkou klasickou hudbou většinou po většinu roku stichlé kostely. My, když jsme sem ostatně přijížděli, tak jsme tady potkali skupinku cyklistů, kteří se nás ptali, co se tady během roku děje. Tak já jsem jim mohla šťastně říct, že 8. července je tady koncert rakouské harfenistky Elisabeth Plank, která je rezidenční umělkyně Wiener Konzerthausu a pozvala se mi na festival. Ale vlastně je škoda, že kromě festivalů a ještě léta otevřených kostelů jsou ty památky po většinu roku stichlé. To je taky vlastně zajímavé zmínit, jaká ta jména, nebo možná jak velcí umělci se sem do Broumova díky tomuhle tomu festivalu dostanou? Poslední roky je festival na tom, myslím si, dobře, protože roste a jsme schopní vlastně generovat tady příležitost a nabídky pro zahraniční vytížené umělce, kteří běžně hrají třeba na Dvořákově Praze nebo spolupracují s Českou filharmonií. Za jako jednoho můžu jmenovat například klavíristu Borise Gildburga, který je považovaný za top špičkového světového pianistu a hrál vlastně v Polici nad Metují, měl solový recitál. Festival se totiž dostal poslední roky do situace, kdy má co nabídnout a vlastně i zahraniční umělci se o účinkování na festivalu zajímají. Samozřejmě můj cíl je, aby to nebyla obyčejná přehlídka klasické hudby, protože ostatně vy si můžete zajet i z Broumova do Hradce Králové, do Prahy na velká jména, ale aby třeba ta velká jména měla nějakou motivaci přijet na Broumovsko, poznat tady tu krásu a šířit to povědomí o tom regionu dál, to je jeden z cílů. A je to tedy festival zaměřený nutně na ta velká jména, nebo naopak dáváte prostor i méně známým umělcům, méně známým hudebníkům, aby se vlastně na festivalu ukázali? Je to takový mix dramaturgický. Já samozřejmě chápu, že ta velká jména přitáhnou pozornost a že ty koncerty jsou velmi dobře navštívený, když přijede světová hvězda, ale náš festival jak pomaličku roste, tak dává příležitost jak tedy špičkovým umělcům zahraničním, tak renomovaným domácím umělcům, dáváme jim příležitost třeba být i rezidenčními umělci a zároveň podporujeme mladou generaci, což si myslím, že je hrozně důležité v dnešní době zaměřit se na to mládí a mladí umělci jsou úžasně inspirativní i pro tradiční pořadatele. Přinášejí tam takový esprit a novou vlnu a moc rádi spolupracujeme právě s nastupující generací. Když se bavíme o té pozornosti, jaká je návštěvnost toho festivalu? Tradičně velmi dobrá a je to úžasné sledovat i právě, když sem přivezete nějakou zahraniční hvězdu. Oni vědí, že jedou na regionální festival, moc neočekávají, vlastně nic neočekávají. A tím, že oni přiletí do Prahy, pak jedou teda 3 hodiny do Broumova autem, tak to máte, jako kdybyste 3 hodiny letěl třeba někam na Malorku nebo tak. Ale když už prostě se dostanou do toho Broumova, my tady ubytujeme a mají třeba koncert právě tady v Šonově nebo v Otovicích, tak vlastně vždycky vidím na těch tvářích jakový otazník, jako a přijde sem někdo a co mě teda čeká a stálo to za to. No a když nastane ten den D a ta hodina H, tak jsou všichni prostě úplně z toho šťastný a překvapený a plný nadšení, že ten kostel je většinou naplněný lidmi, lidi stojí, nezřídka kdy stojí venku. A je to i díky tomu, že původní myšlenkou bylo dostat sem špičkovou hudbu pro všechny. Takže jsme se domluvili na začátku, že nastavíme dobrovolné vstupné, které tradičně, zase je tam takový charitativní prvek, na konci festivalu přeposíláme farnostem na opravu kostelů.
A poslední dobou z hlediska udržitelnosti toho financování jenom některé ty koncerty spoplatňujeme, když jsou to prostě top umělci, nebo když je to třeba venku, když jdeme z toho kostela ven, nebo když je to nějaký speciální projekt, tak některé tyto projekty spoplatňujeme, jinak ta dobrovolnost vlastně zůstává a je takovým charakteristickým prvkem. Bavíme se o velkých jménech, zmínila jste, že z té Prahy vlastně sem k nám jedou poměrně dlouhou dobu. Máte potom možnost i v tom mezičase, když vlastně nevystupují, se s nimi pobavit o tom, jak ten Broumov vnímají, co vlastně o Broumovu říkají? Nebo nejenom samozřejmě Broumovu, ale i těch vesnicích kolem, že jo? Oni jsou většinou nadšený z toho místa samozřejmě, jo, nadšený z propagace. Oni to vnímají se zaměřením samozřejmě na náš festival. Jasně. Takže vnímají krásu toho místa, vnímají vnímavost publika, vnímají charakter toho, té chvíle toho koncertu. I většinou ten tým, který se kolem nich pohybuje, snažíme se, aby se tady opravdu cítili jako doma. Takže jako většinou ty reakce jsou kladné a chtějí se sem všichni vrátit a tak, a to by ten festival trval třeba 6 měsíců, aby jsme uspokojili všechny požadavky a všechny touhy těch umělců, ale jsme letní festival. No? Jasně, takže jste letní festival, to znamená trvá ten festival 2 měsíce s tou předehrou, která je někdy v půlce května, na konci prvního května, jestli se nepletu, prvního. Jak často se teda stává, že ten umělec je na tom festivalu slyšen víc? My jsme před 3 roky zavedli institut rezidenčního umělce. Pod tímhle pojmem si můžete představit to, že v ideálním případě se ten umělec, pokud hraje na nějaký nástroj, nebo třeba je to zpěvák, tak se představí ve více polohách tomu posluchači v průběhu koncertu, protože není úplně jako nezajímavé zmínit, že na festival chodí naše publikum docela pravidelně během toho celého léta. Vidíme se se spoustou lidí často na mnoha koncertech. Takže má to publikum příležitost poznat toho interpreta v komorní úloze, když hraje třeba v triu, v kvartetu, solově, když je to třeba pianista, může mít solový recitál, a v solistické úloze třeba s orchestrem, což se nám podařilo u Jiřího Bárty, u Kateřiny Englichové, harfenistky, u Jiřího Bárty, violončelisty, u Zuzany Rzonkové, solohornistky pražských symfoniků. A zároveň, myslím, že je strašně jako, co se nám povedlo, na co jsem pyšná, poslední 3 roky máme i rezidenční skladatele. A kdo sleduje festival, tak myslím, že ocenil, že to zadání festivalové je tomu skladateli, je zkomponujte nějakou skladbu, která bude oslavovat místní krásu, krajiny, architektury, historie, a nějakou skladbu, která má spojitost s Broumovskem, a šiřte povědomí o Broumovsku dál do světa, a těšme se z toho společně, že můžeme předat krásu, kterou tady zažíváme společně, ještě dál. To se nám povedlo a povedlo se to v osobách Tomáše Ileho, což je skladatel, aranžér, kterého si najímají nejenom české orchestry, jak menší, tak renomované. Od České filharmonie je potřeba jeho Českou filharmonii v České Budějovice, ale i zahraniční. Jeho výrazná spolupráce je třeba s Manfredem Honekem, s pittsburghskými symfoniky. Tomáš Ile je oceňovaný aranžér a skladatel. To bylo vlastně před 3 lety, kdy hlavním tématem festivalu bylo léto ve všech podobách, a Tomáš nám napsal komorní skladbu Letní nocturna. Takže to krásně do sebe zapadalo, téma léta, takové uvolněnosti, a bylo to moc krásná spolupráce. Na to navázal v loňském roce pan Krištof Marek, který pro Kateřinu Englichovou a Filharmonii Hradec Králové napsal skladbu Krajina paměti. A tahle ta skladba si žije už svým vlastním životem. Asi před měsícem byla premiéra na televizi Noé. Jo, má ambici se dostat do koncertního provedení orchestrů, sezon dalších hudebních institucí. Takže to byla velmi krásná spolupráce. A Krištof napsal
samozřejmě i Tomáš, napsali i halalí pro letní hornové kurzy, což je úžasná akce, kdy 100 hornistů vlastně zahraje tyhle si premiéry. A znova, festival generuje nový repertoár, podporuje současnou skladatelskou generaci a letošní ročník to bude Jan Kučera, skladatel, klavírista, dirigent, významný, šikovný, skvělý, úžasný, jak aranžér, tak skladatel, jazzový klavírista a velmi uznávaný dirigent. A my jsme, nebo rozhodla jsem se v této sezóně dát větší prostor vlastně tomu skladateli. To znamená, že ho představíme komplexnější podobě. Téměř na každém koncertě zazní nějaká jeho skladba. Začneme třeba, když si to tady vezmu, tak třeba 15. července Prague Brass Quintet zahraje jeho Four Color Suite, potom Apollon Quartet v srpnu zahraje jeho první smicový kvartet, rané dílo, na konec festivalu zazní orchestrální verze jeho zrození. A na objednávku festivalu právě, protože zase jsem s Honzou mluvila ve smyslu pojďme oslavit krásy Broumovska, tak napsal pro sourozence Daniela a Lukáše Klánské, tak napsal premiéru, která se odehraje v Otovicích a to bude písňový recital. Omlouváme se posluchačům, tohle je pro nás obrovská premiéra. Poprvé vlastně natáčíme podcast takhle venku. Poprvé je za takhle krásného, ačkoliv větrného počasí, před takhle krásnou budovou s tolika úžasnými posluchači. Když na to nezapomenu, tak ten prostřih našich posluchačů uvidíte právě teď. Takže je to trošku zmatečné. Doufáme, že ale celý ten díl vyjde tak, jak má a že bude vypadat tak, jak si představujeme. Ale i tyhle regiony, nebo ne regionální, ale tyhle ty místní luční posluchači mě dělají strašnou radost, protože právě jsem si vzpomněla na loňský koncert tady Aureum Saxophone Quartetu. Vlastně je to saxofonní kvartet z Rakouska. Mladí lidé, jak jsme tady zmínili, podporu mladé generace z programu rakouského NASOM, což je program rakouské vlády, která podporuje mladé umělce, tak s nimi festival spolupracuje a hráli loni nádhernou Bachovu svitu a najednou se sem přiřítili ty krávy, ale zastavili se před tím kostelem, poslouchali a pro nás, samozřejmě pro ten tým, kde tu chvíli zrovna nebyl účasten koncertu, ale něco jsme tady ještě připravovali před kostelem. To byl úžasný zážitek, protože to nikdy na světě nezažijete a připadali jsme si hrozně příjemně. Je to možná trošku filozofická otázka, ale když jsme to teďka tak jako trošku naťukli, myslíte si, že ta vážná hudba, ale i ta vlastně jako neúplně vážná, ta moderní třeba, může spojit tyhle ty dva světy dohromady? Ten svět těch zvířat a svět těch lidí? No to teda, to je hodně filozofická otázka. Nepřemýšlela jsem nad tím nikdy, ale možná, nevím, teď úplně vám nedokážu odpovědět, ale samozřejmě jak je muzikoterapie, která může třeba léčit duši člověka, ta hudba může léčit duši, tak je hypoterapie, kanisterapie, jo, možná, že ty zvířata nějakým způsobem taky na toho člověka pak působí. Úplně nevím, jestli hudba má tak hluboký vliv na svět zvířat, jako na svět lidí. Teď jsem vás trošku zaskočil. Pojďme zpátky k tomu, kvůli čemu jsme se dneska sešli. 18. ročník festivalu Za poklady Broumovska. Bude ten 18. ročník, ačkoliv není nějak jubilejní, něčím obzvláštněný, něčím třeba nový oproti těm ostatním? Ten 18. ročník už vlastně vstupujeme do fáze dospělosti. I když ještě, jak jste říkal, ještě to není žádné kulaté výročí. K tomu 20. výročí si určitě přichystáme nějakou speciální záležitost. I když příští rok třeba bude rok české hudby a to už máme rozmyšleno, jak to budeme akcentovat. To potom se o tom můžeme taky vlastně, o tom se můžeme zmínit. Ale letošní ročník pokračuje v té linii předchozích dvou až tří ročníků.
Představujeme rezidenčního umělce, rezidenčního skladatele Jana Kučeru, generujeme nový repertoár, vznikají skladby na objednávku festivalu, což si myslím, že je strašně důležité v dnešní době podporovat soudobou hudbu. Žijeme ve 21. století, pojďme poslouchat to, co to se skládá v současné době. A není to jenom vlastně nějaká eklektická hudba nebo dnes velmi oblíbená filmová hudba, ale je to autonomní, krásná, klasická hudba, samozřejmě zasazená do nějakého historického kontextu. Ten ročník je specifický možná tím, že je tam hodně zahraničních umělců. Mm-hmm. Hnedka začínáme skvělým americkým gospelovým sborem Jeremy Winston Cowell, což je těleso, které vlastně koncertuje po celém světě. Je to sbor, který si oblíbil Barack Obama a jeho manželka a myslím, že to konvenuje i letošnímu podtitulu, což je Dech jako fenomén a že se nám bude tajit dech v Božanově 1. července, protože gospel jako takový, tak do kostela určitě patří, možná pro nás je to trošku neznámé v našem prostředí, ale v americkém prostředí je to prostě přirozená součást té bohoslužby, ten gospelový sbor a myslím si, a i s panem farářem jsme o tom mluvili, že s panem farářem Martinem Langim, že ten gospel do kostela patří a že to bude hezké zahájení letošního ročníku. Hned na to právě tady v Šonově, v kostele svaté Markéty, se představí rezidentka Wiener Konzerthausu, harfenistka Elisabeth Plank, mladá rakouská umělkyně. Potom dáme příležitost polským umělcům, protože tady, když se koukneme na ty kopce, co jsou za náma, tak to už je Polsko. To slova. Takže to, ta blízkost toho Polska vlastně vybízí ke spolupráci a polští umělci jsou skvělí a jsou vděční za to, že si můžou na festivalu zahrát. Velmi úzce spolupracujeme s polským velvyslanectvím. Nedávno tady byl dokonce polský velvyslanec na broumovské klávese. Takže to jsou vlastně Poláci, abych na někoho nezapomněla. A pak nastupují lektoři letních hornových kurzů, kde my každý rok zveme dva zahraniční lektory, kteří pak zahrají s těmi našimi domácími na koncertě a letošní ročník to bude německý hornista Christopher Lampert a italský skvělý hornista Luca Benucci. Takže to jsou vlastně zahraniční interpreti, kteří se na festivalu představí. To, co lidi jako první trkne do očí, je určitě ta americká skupina. Gospelový sbor. Ten gospelový sbor. Jak se vám podařilo sehnat někoho takového vlastně sem k nám, jak spousta lidí tvrdí na konec světa? Spousta těch umělců samozřejmě slyší na minulé ročníky, porovnávají, kdo se na festivalu představil. Je to pro ně nějakým způsobem vodítko, jestli ten festival stojí za to navštívit a tak, ale tohle jsem hrozně ráda, že to vyšlo a je to několikoletá spolupráce a takové námluvy vlastně s Českým národním symfonickým orchestrem a s vynikajícím trumpetistou a ředitelem ČNSO panem Janem Hasenerlem, který byl tak moc laskavý a kromě toho ten sbor představí s orchestrem v rámci Prague Proms v Praze, tak budou mít i odbočku vlastně sem. Tam jich vystoupí sice 40 s orchestrem a pak jedou domů, ale 20 z nich vlastně tady zůstane a přijede k nám do Božanova a zahájí festival. 20 je ale pořád ohromný počet lidí. V jejich podání to určitě nebudete mít pocit, že tam je jenom 20 lidí. Ještě když jsme u těch men, pojďme se v tom ještě chviličku tak jako pomyslně prohrabat. I z minulých ročníků jsou nějací umělci, nějací muzikanti, který jste opravdu chtěla na tom hudebním festivale mít?
Já myslím, že se tady vlastně všichni už, co byla moje touha toho aktuálního ročníku, tak všichni se představili. Představili se tady špičkoví čeští pěvci od Štefana Margity po paní Evu Urbanovou, z mladé generace Kateřina Kněžíková, Ester Pavlů, z klavíristů samozřejmě k regionu má vztah díky bromovské klávese Ivo Kahánek, hrál tady právě Boris Gildbulk, izraelský pianista, Matyáš Novák z mladé generace, Jan Schulmeister, který vyhrál bromovskou klávesu. Z houslistů bych mohla jmenovat od Pavla Šporcla samozřejmě, po Ivana Ženatého, po Josefa Špačka, po Jiřího Vodičku, orchestry, které vlastně festival navštívili, od symfonického orchestru FOK, po Hradeckou filharmonii, která je tradičním naším orchestrem, samozřejmě, což vyplývá z blízkosti regionu, tak s nimi spolupracujeme, buď to vystupují na zahajovacím nebo na závěrečném koncertě. Mohla bych tady jmenovat spousty jmén. Samozřejmě hornisté jsou velmi spjatí s festivalem. Zuzana Rozonková, Zafok, Jan Vobořil, solo hornista České filharmonie a další a další, kteří tradičně vystupují na festivalu. A máte naopak nějaké takové skryté přání, koho byste na ten festival chtěla ještě dostat? Tak těch by bylo, samozřejmě těch skrytých přání, to jsme tady byli dlouho, ale uvědomte si, že to je vlastně docela náročná práce i sladit jejich termíny, protože ty špičkoví umělci opravdu, a tady se bavíme o interpretech, kteří mají třeba už na příští léto úplně plno, tak je to docela těžký. Samozřejmě v rámci covidu to trošičku nám, nechci říct, že nahrálo do karet, ale třeba Boris Gildbulk, to bylo úžasné načasování, že umělcům bylo zamezeno třeba odjet na turné do Asie. Doteďka je vlastně docela těžké se pro Asiaty i dostat do Evropy. Možná o tom spousta lidí neví, ale pořád jsou restrikce z Japonska, z Asie se dostat. Oni musí mít testy, my už nemusíme dávno covid neřešíme. Oni řeší, takže i ten časový plán se nějakým způsobem musí přizpůsobit těm jejich termínům. A jsem ráda, že už vlastně plánujeme příští rok, protože příští rok bude nejenom rok české hudby, takové to čtyřkové výročí, kdy samozřejmě Bedřich Smetana, rok narození, úmrtí, čtyřka, Antonín Dvořák, jo, Janáček a všichni další a další významní čeští skladatelé. Ale myslím si, že je dobrý zmínit, nebo festival se bude ubírat trošku jinou cestou než tradiční oslava těchto našich tradičních skladatelů. Ale budeme se ubírat tou cestou, že jsme si uvědomili, že česká hudba je úžasný vývozní artikl. A že když to nasadíme na nějaký kontext hudební, tak je to úžasný, co znamená třeba Dvořák pro všechny posluchače ve světě, nejenom pro Japonce, anebo nejenom pro Asiaty jako takové, ale vlastně pro všechny. A ten export té české hudby bych chtěla akcentovat právě v tom příštím ročníku a proměnit ho do nějakých vlastně recipročních koncertů, které se budou opakovat u našich partnerů. Jednáme s festivalem v Německu, máme partnery v Polsku, ve Finsku, na Slovensku. Už se tak jako ta mozaika skládá a to mi dělá radost, že i ty partneři významní ze zahraničí ten festival vnímají jako důležitou akci v regionu, která je tady hybatelem a nositelem nějaký kulturnosti, co se týče klasické hudby. Vaše vize toho festivalu v budoucnu jako nějaká ve formě jako celoevropského festivalu, nebo já nevím moc, jak to říct, ale jestli to vidíte do budoucna tak, že by se to mohlo právě stát tím celoevropským festivalem?
Ten prvek té mezinárodnosti už tady je. Jak jsem říkala, tak vlastně polovinu letošního programu tvoří koncerty zahraničních umělců a určitě se snažíme o to dát příležitost nejenom domácím interpretům, ale objevit pro posluchače i špičkové zahraniční umělce. A nevím, jestli jakoby máme ambici být úplně celoevropským festivalem, ale de facto, co se nám podařilo třeba v rámci letních hornových kurzů, tak to už je dneska opravdu, to má charakter celoevropské akce. Dokonce jsme největší evropskou akcí podobného charakteru a to je úžasná věc, co vlastně se povedlo v rámci hornových kurzů, protože tady během toho léta nebo letního prvního srpnového týdne se do Broumova sjede mladí hornisté opravdu z celé Evropy. Z Portugalska, Španělska, Francie, Maďarska, Slovenska, Německa, Rakouska, samozřejmě z České republiky, z Japonska. A naplňuje to pro mě parametry skvělé mezinárodní akce v tomhletom celoevropské akce v tomhletom kontextu, na který jste se možná ptal. No. Možná je tady nádherné přírody, takového klidu, samozřejmě hudebního programu, který je tam úžasný, naplněný hudbou od začátku těch kurzů do konce. Každý večer jsou koncerty, každé dopoledne probíhají individuální lekce, odpoledne jsou komorní hry, studujeme nový repertoár, studujeme skladby, které vlastně objednáváme u těch soudobých skladatelů. Je tam celý týden probíhá výstava vlastně výrobců hudebních nástrojů, a to nejenom českých. Letos se třeba přihlásili k nám taková tradiční firma, která poslední dobou prošla obrovskou takovým vzkříšením a dneska zase nějakým způsobem začíná okupovat ten trh a má ty kraslice. Bude tam Rico Keen, výrobce lesních rohů z Německa, bude tam pan Arnold Kinkel, který prodává hudební nástroje, bude tam pan Libor Novotný, který také i prodejce hudebních nástrojů, firma Clarina z Brna. Takže vlastně během celého toho týdne můžou mladí hornisti si vyzkoušet ty nástroje různého druhu, můžou si to tady dokonce zakoupit. Kromě toho, že mají hudební program, tak mají i mimo hudební program, vozejme je k Bošinům pravidelně na statek, kde je to úžasný, protože Bošinovi jsou prostě skvělí a vždycky jen tam připraví nádherný program, který není jenom teda o jídle, který je bezvadný, ale je to i o nějakým poznání toho ekosystému, té farmy a vůbec to seznámí s ekologickým zemědělstvím a je to hrozně prýma, když to takhle do sebe všechno zapadá a ty světy, jak kulturní, tak všechny ty ostatní se střetávají. Takhle propojí. No, nás už čeká poslední taková nejzáludnější otázka. Na konci každého dílu vždycky nechávám daného hosta našim divákům i posluchačům něco vzkázat. Terezo, co je to něco, co byste chtěla vzkázat vy? Posluchačům bych popřála, aby měli krásné léto, aby si ho náležitě užili, a to nejenom při návštěvě koncertu festivalu Za poklady Broumovska. Můžou se přijet podívat i na letní hornové kurzy první týden v srpnu a poslechnout si, jak se oživí hudebně Broumovský klášter. A moc bych přála projektu Broumov město kultury 2028, aby získalo ten titul, o který usilujeme všichni společně, a aby ten projekt měl tu šanci rozvinout potenciál, který na Broumovsku je, a že ho tady je hodně. Dámy a pánové, hostem dnešního dílu Oncastu byla ředitelka festivalu Za poklady Broumovska Tereza Kramplová. Moc krát děkuji. Mějte se hezky. Děkuji za pozvání.